Šermit, hladný láska klid. Pozoruj kapříka, plave ani snaříka, pije vodu vodičku, špulí přitom. A všichni máláček, moc musí počkat do vánu, tačila by jedna knuta jako dolek od Ježička. Beberka to nezapírá, sladká jadra, se mě sbírá, kolik jich má nepoví, a s ní sečne vátu, může si jich trochu dát na vánoční cukroví. Máme ho na pláče a to chutná ho na pláče. Mamka spěhá ho nám cukroví zvaná. Mama dala do krabice upečená cukroví, dala ho co nejvíce, kam nikomu nepoví. A tak s tátou hledáme, ať již asi večer daně musáme. Co to tam? Já jsem Marie Andí. Chtěl jsem dětem říci, že je to pana díle, já jste dvěli na petliči. Na bala tý jedí se, pokavu potodí se, posechná po ní pitadáku, pokaž doma slovalku. U noční hodinu anděl se zjevuje, radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Nebes pán naplnil sliby své zajisté, kestu se nehodil, smetičky předčisté, pastýře stávejte, pospíšte k bedlému, zprávu tu pověste na cestě každému. Stolečku tady a oči tady a to, že umí, že tě dojde. Stolku, pojď už dál. Ať se jedle neposmučím, že jsem slomu zemněždější, budeš večer nejklásnější, že jsem nepředej sladší. Andělka, hečku mám na těle, zveme se z auta a budeme veselé. Nejkrásnější dáreček dal babice dědeček. Celý večer pospolu se povídali u stolu. Na Vánoce místo dárku dostal kočeru bednu párku. Byl mu bídně, i když byl z dobré z Vídně. Líbezné melodie na nebi andělci pějí, krásné Vánoce vám se srdce přejí. Na očkách, kde jsou přáníčko, ať novém roce nechybí láska, štěstí a zdravíčko.